Servus lidi, mé jméno Destro, vítám vás již u 7. dílu z měst. V minulém díle jsme skončili tady tratí, teda náčrtkem tratě, tak bych to si řekl. No a dneska se podíváme na její dokončení. Pak teda přidáme to a uděláme tady odbočku a pokusím se ještě v dnešním díle založit stavící město na železo. Tak uvidíme. Jo, tady si máme pár kolejí. Tady máme zakázané číslo. Koukám. 666. To je slušný. Jaký kole máme. A tady jsem udělal upgrade. Tady. A už máme 497 ocele. Plus teda tady zbytky. Tady v těch. Což znamená, že máme nějakých 800. Což je pěkný, jo, vyzkoumaly se ty semafory, už jsem si dokonce i nějaký vyrobil. Teď nemá uhlí. Jo, a tady se nám rozšířilo na kámen, že toho je už hodně a vyrábí se mi tu kulometní věže a zásobníky. Jo? Protože nábojů opravdu nikdy není dost. Tím pádem uděláme ještě jednu zásadní věc. Sem naházíme nějakou tu ocel. Sem nastavím jenom, že chci balík. A tady je to jedno. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 balíků ocele jsem tam hodil, jo. A nám pomalu dochází. Dochází železo. No to je jedno. Tady dal jsem PC zpracování a pak budu teda, pak dám to, sakra, jak jsem říkal, automobily. Jo, dám výrobu aut, ať mám na jízdu. Jo, hodně důležitá věc. Na takovýhle dlouhatánský tratě. Nebo dlouhatánský cesty bude auto úplně luxusní. Jak vidíte tady dole v baru, pod baru, jo, mám lokomotivu a vagónky. Asi je vyběhnem nahoru, do mostu. Málo kdo může říct, teď jsem stál na mostě. Co? Když jste třeba doma a můžete říct, teď jsem stál na mostě. Nemůžete to říct. Já to můžu říct. Já vím, mám blbej for. Tak říkám, že jsem kus, no se nejsem, já, no jsem, ale tady mám taky, jo. Tady trochu vybrakujeme most. To vypadá, elektrika. Má ještě stíhá, je to dobrý. Tak, jeden, dva, tři. A takhle dva vagóny. Tím pádem, my to přejmenujeme. Most. Jo. Jo, možná by byl lepší názvy anglický, no ale tak. Most. Sever. Jo. Tak, to by bylo. Sever a jih. Tím pádem dám to na jih. A chci, aby tam dojelo. Parkuje, koukám, mám to jen tak tak. Tak, takhle ho típnu. A to samý tady na druhé straně. Tady tam zase sever. A nemůže, důvod, naplý nemá palivo. A vlastně teď už se nikam nehne, i když postavím zastávku. Protože tady není ukázáno, jak má jezdit. Jo, vidíte, jak má jezdit, kudy má jezdit. Jo. Už vidíte, tady už se to zpřístupnilo. Tady teda ještě ne. Tak, jo. Furt já stále nemůžu ještě projet, protože tamhle ten vlak tomu vadí tam ten, co tam je. A já musím dát ještě sem, aby byl ten kruh jakoby zvlášť. Jo, na každý výjezd kruhu musí být jiný ten, jo. Jo, se možná bude zajíždět pak i vlak kvůli tady kamenu.
třeba jeden vagón se bude zajíždět a odvážet to, protože tam fakt stavit, nebo já tam postavit třeba jenom vesničku, jo, ale tak uvidíme. Dobrý, to by bylo, tak dám teda sem, sem, jak jsem říkal, za každý výjezd, co bude, musí to být, jo, tak se teď omlouvám za traktor, jestli bylo slyšet, a jo, takhle. Prostě, jakmile bude nějaký někde v kruhu výjezd, musí tam být semafory. Aby ten vlak tam nikomu nevěl a on to prostě mohl projet a výjezd dál. Tím pádem. Já dám sem. Sem, ale musím dát i sem. Jo? Jednoduchý důvod. Řeknu proč. Že kdybych to nedal sem. Jo? Tak ten vlak, když by tady přijel, tady. A vlastně, ne, počkat. Sem vlastně se musím dát. Ne, sem vlastně, jo. Tady, protože tady nebyl, tak vlastně by přijel. Tady k tomu a čekal vlastně, až tady to se uvolní. Tím pádem tady se bude blokovat, jo. No to je jedno, ten tady musí zůstat. Tady jsou potřebné ty čtyři. Tady ty dva tady být nemusí. Tady taky být, ty být musí. Plus tady by mohly být ještě takhle dva. Nemusí vlastně. On ten vlak, když jsem přijde, tak to stejně zablokuje. Tak a vlastně, jo, je to jedno. Dobrý. Tak máme rozhozený ty vlaky. Teda sednu a jedeme. Jedeme se nahoru. Budeme dávat nějaký normální ten. Jo, takhle dáme, pojedeme kus, zase nacvakám, taky nudnější bude asi ten díl, ale musíme udělat koleje, zpřístupnit, aby pak to nemusel sem dělat narychlo. Jo, jde prostě o to jenom udělat, aby ty vlaky mohly jezdit, i když budou jezdit za sebou. Jo, a bude to třeba tady plný, že budou na jedné kolej, na té třeba na té rovině budou pojede 5 vlaků. Tak aby se furt pohybovali určitým tempem. Jo, a nebyly prostě jenom semafor na kruhu, před a tady, že jo. Tím pádem by tady nic nemohlo projet, dokud by tady byl vlak. Jo, bo to jde. Takhle vlastně, když jsem tam ty semafory, tak vlastně ke každému tomu semaforu, co tady je, přijde vlak. Tady ten ujede, popojede a budou popojíždět furt, takže se budou furt pohybovat. Je to pravda, kdyby to bylo jenom tady a tady, tak chvilku ucpou, jo? Když ucpou tady ten výjezd vlaky, tady je to. Ucpou ten kruh, tak jsem nahraný, jo? Jo? Prostě. Když ho ucpou, bude stát vlak. V něm, tak vlastně zastaví celou dopravu, co přes něj bude jezdit. Jo? Takže na to opatrně. To je jako fakt žádná sranda s tím. Tady to jsem teda nerozmontoval, tak jsem si to nechám. Tady pak můžu jezdit vlaky rovně. Takže může být hlavně jakoby mimo. Jo, vlastně přes to uhlí, co jsem tam postavil, tak přes ten most, tak vlaky vlastně budou jezdit i přes něj. Přímo, jo, teď já nebudu vykládat. Takže vlastně bude tam větší provoz. No a to vlastně zamezím tím, nebo to vlastně tam nezamezím, ale zamezím to tady, že jo. Protože tady vlastně budou vlaky sjíždět jenom do toho, že jo, sem, k tomu železu. Jo, nebudou tady prostě nikdy jezdit. Takže to by bylo k tomu. Koukám z 50 těch, by bylo pár jenom. Jo, tady tam vede tady. Bude pokračovat a tady bude dolů. Zatočí dolů. Tady teda pojede ve pryč. A pryč. A předtím ještě musí zůstat takhle volná. Na to jsou udělané ty druhý. Když vlastně bych ho dal. Bych dal sem. A tady. A dal bych ten řetězový sem. Tak vlastně tady ten bude červený, tak bude červený tenhle. Jo, aby tady furt ty vlaky mohly projíždět, jo? Bo to jde, ale to je jedno. Tady snad se nebude dít žádná krutiárna.
Takže tady se bude jezdit tam. A tady to se jezdit dolů. Takže tím pádem by tady ty vlaky museli sem. Jo. Já udělám jakou ještě jednu. Takový malý upgrade. Zasekáme tady tu křižovatku úplně, jak na to koukám. Co znamená, že tady to. Jo. Takhle. Přesně ono. Jenom to ještě jeden. Já to tady zpropletu, to budete koukat. Tím pádem tady odtud se vyjíždí pryč, takže to je docela jednoduchý. Jo, to je prostě jenom tady takhle zapojit. A je to. Tím pádem se musím dát a se musím dát, jo? Takže vlastně přijede vlak, plásnu. Tady to třeba bude hlavní na železo. Jo, zase město, co bude rozvážet. Přijede, zajde dolů, nabere, odjíždí, ale pojede doleva, tak nepojede. Takhle na kruháč, ale hned to tady střihne po koleji, jo? Takže vlastně tady nemusí být kruháč. Bude jen takováhle borbočka a to. Já budem doufat, že se nebudou vlaky zasekávat. A pokud nechápu, proč mám u sebe ten generátor. Jo, to by bylo. To zase nějak vypovídal. Doufám, že je to v pohodě. Všechno chápete? Nebo, že to stíháte takhle? A moc říkám, nemluvím, takže je to jedno. Tak, to uděláme. Zastávku. Takhle. A to je takový pocit, že byly někde poblíž broucí, že jo, nebo ne? Jo. OK. Kolik je ta mezera? Takhle. Hej, jo, takhle. Dobrý, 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 dobrý. Jo, ty zastávky nemám nějak, jakoby nějak odměřený prostě. Ale tady budu muset postavit kruh. Budu muset, nebudu. Nebudu tady muset postavit kruh, když udělám tady výjezd ještě tady. Ne, to ne. To udělám kruháč. Dotáhnu tady to. A postavím tady kruh. Jo, takhle. Přesně, to je přesně to, co potřeboval. Jo, nechám teda tam kruháč stavit nebudu. Uvidím, jak to bude fungovat, jo, když by ty vlaky tam měly problém nějaký, jo, zasekávali by se tam jenom takhle, tak si tam musí pak dát ty řetězový semafory, se napiju. Jo, musí se tam dát kvůli tomu, aby drželi tu kolej průjezdnou, tu hlavní, jo. Ale tak to uvidíme, takhle řeknu. Nejdřív uvidím, jak to bude fungovat. Když to nebude fungovat, OK, dám je tam. Když to bude fungovat, nebudu je tam vůbec dávat. A tady si nejsem jistý. Já bych ho dal sem. A dal bych je i sem. Sem a sem. Jo, plus nám tady do té dotáčky. A tady vlastně. Jo, tady. Tím pádem, to tady mám za první, to tady mám osvícený jako pěše. Tak, zatočíme dolů. No vidíte, jak se to osvítilo všechno červeně. A když se parkuju sem, vleze se sem, nebo ne? A jo, vleze. Tak je to dobrý, sem se vleze vlak. Sem taky. A kruháč, jo, OK, já couvnu. A já vystoupím. Dám sem zastávku. Jo, dám jí sem a dám jí sem nahoru. Přesně. A tady zastávka se bude jmenovat co? Jo, to je dlouhý. Co to bude za město? Mám most? Já nevím. Třeba tábor. To je, no, tábor. To je tábor, to bude.
Nebude. Tabor to bude. No bude to vlastně tábor, protože neudělám čárku, že jo. No to jak vymyslím. Tábor jich. Jsem blbec. Takhle. Hey, Einstein. No, dobrý, tábor a tady nahoře tábor sever. Tak, sever. Tím pádem nastoupím, hodím tam tábor jich, přidám, nakliknu tam chci jet a jedu. No, uvidím, jak to bude fungovat. Měl bych se vrátit až úplně k tomu kruhu. Jsem zpátky, takový menší střih. Já jsem vocas. Jasně. Jaj. Dal jsem, chtěl jsem tábor jich, tak jsem dal most, že jo? Logicky. No to je jedno. Zajedem tam. Boha jeho. Nevím, máte rád některý ti lidi. Tak, už se blížíme tam, kam potřebujeme. Snad teda. Jo, všude semafory, tady nám to včera na hodně místech, ale jinak. Vejde sem. Jo, vejde. Dobrý, já jsem spokojený. Tábor můžu smáznout. Že tenhle vlak patří k severu. A já nemám motory. Jo. Takže vlastně sem nastrkám akorát vlaky, nebo vagóny. A pošlu ho severu. Ej, nepošlu, jsem blbej. Když to udělám, tak se dostanu domů. A nebo jeď. A se svezu. Asi zajdu na to, nacvakat tam motory. Jak vidíte, máme teda další město. Docela jako blízko k sobě, ale originálně jsou daleko, že jo? Musíme povídat. Ale mě jde o města, ne o to, kde leží. Tak, stopneme. Máme teda první zastávku. Máme teda i druhou zastávku. A... jo. Bylo mi ještě stačit z kolí? Ne, bylo mi ještě hodně. Tím pádem, tady by to chtělo protáhnout. A udělám mezi tady, ještě protáhnu jednu stranu kolejí. Ty vpravo jezdí dolů, jo, tak tady tu nahoru, tak protáhnu tuhle. Jo. Až tady dolů ji protáhnu. Ještě a. Jo, a tady bude zatáčka. Nebudu tady stavět kruh, ne, zbytečný, tady se bude jenom projíždět na tu, na, jakoby, jak bych to řekl, tady se bude projíždět prostě dál, že jo, nepotřebujete tady mít, ne, tak takhle, jo, já to rozeberu, no jasně, rozeberu celý, jo, tady a vlastně na to koukám, tak jsem to udělal špatně. Dva a tady neudělal. Já mám tady strašně. To je takový divný ten oblouk. Chápete mě, co myslím. Co posunu takhle. Co to otáčí jak blbec s tím. Takhle teda. Jo. OK. Chytrý člověk na to přišel. Plus teda semafor. Dolů, nahoru. Dolů, tak. A to by bylo všechno. Asi jsem asi dám i zastávku. Udělám kruh tady až. Zastávku tady si dám. Bych mohl jezdit vlakem. Vlakama, jo. Bo jedním vlakem. Tady teda bude ropa.
A tady jsou ty motory. A já to potřebuju, co? To potřebuju, mám 14 motorů. A došly mi trubky. Vyrobím teda montovnu, jednu a překladače. A jeden pomalej a bednu mám. Jo, to dám teda takhle tady. Mám to tady. Dám to tady. Sakra. Takhle to dám. My necháme bednu. Tady, klidně i sem ho dám, já na to kašlu. Bedínku, teda bedínku. Překadáč, teď bedínku a plát. A nastavíme trubky? Ne. Tak se musíme dát rychleji překadáč. Takhle. Jo? Tím pádem se rozjeli ty. Na výrobu motoru, no a na další díl budeme mít motory. OK, zpracování, proč se nespracovává? Nejsou překladače. OK. Odbíráme železo. Tak jo, to by bylo pro tento díl vše. My se uvidíme u dalšího dílu, že to konečně začíná rýsovat. Musíme vyzkoumat pece, auto a beton, aby jsme mohli začít pracovat na designu. A tady půjdu ohraničit, v dalším díle ohraničíme tábor a napíšeme tábor. A vlastně uděláme další vlaky. Dobrý, tak se teda mějte a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj!